se zapisovat. Ring číslo 5. K dalšímu zápasu se připraví Plíšková Eliška a Topolová Tereza. Ring number 4. Next fight prepared Dan Alexandra Rumine. Medal awarding Pattern Older Junior Male 8-2 5th Cup. First place Boháč Marek, second place Zemjanský Gracián, third place Šitu Viktor Bodova and Sochorec Adam. Fang Pion. Ring number 3, red side, Daniel Koker, blue side, Kolevik Petr. Please prepare. Medailisté junioři Tool, 8. až 5. kup, Boháč Marek, Zimjanský Gracián, Chytu Viktor, Sochorec Adam. Medal awarding. První místo Boháč Marek, druhé místo Zemjanský Gracián, třetí místo Viktor Pitu a Adam Sochorec. Thank you.